Ty vole. Jasně. Matroše, ty malý. To bude trošku... Už ty má dost, jo. To ne to. Jasně. Aby nepřišli všechny kočky. Úplně spadl. Já bych si lízal i kůlky, ale já si tam nevyšel. Bože. Jasně. To je fakt moc. Ach jo. Myslím, že to stačí. Ale za oknem už jsou kočky. Dělej pejska. Počkej. Pejsek je snadný. Dělá králík. Já Jasně. delfína. Dělá gorila. Když troupí auto, vole. Jak se to válí. Tak dělá co? Gorila? Jo. Jak to na tom nose. Gorila bude dost dobře, jako. Dělá Shrek. Víš, jak dělá pes? Víš, jak Hav, dělá... hav. Víš, jak dělá kočka? Mňau. A víš, jak dělá liška? Ne. Na těchto základech můžete stavět. Ježiši. Jakože prostě víš co ta... No jistě. jakože tam z toho... Českomoravská spořitelna. Ale něco takového. Ježišmarja, tak to jsem si zapusiloval. Šnek. A šnek. Šnek? Já šnek. Šnek je tak, jo, jako... Já to šneka. Je to ne. Člověče, vole. To děj. Co to je? Taky vlejzaj ty kadýlka. Kadílka. Ty kadílka. Jasně. No. Ještě zvířátka. Jak dělal Kůň. se, jo? To se dělá... I-o. Jak se ozval, ty vole. Jak se ozval. No, natrénovaný. To se dělá... Jak dělá? Jak dělá... Ty si pak víš, vole. Jak dělá varan? Jasně. A znáš ten vtip, jak Nechci vědět. vyběhne kapr na kopec a řve... Což? Pohodě, Mati. Neplakej, to bude dobrý. Pak ještě... Víš, jako protížeš. Jak co? To je jedno. Ty krása. Čau. Zkus se vohnout pro polínko. Jak to bylo v tom? Jste poslední, máte barák. Jak se to jmenuje? Aha! Aha! Takže my intelektuálně. Ježiš. Aha! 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 Jak máte v tom nose, bože, Když to ne. není Ano. v té vaší encyklopédii. To mě překvapil. Ty. Ano, to je správná odpověď. A smrdí. No řekni to. Prostě smrdí. Jak by udělal úplně hovno. Bože. Myslíš, co voní? Jak dělá žirafa? Žirafa dělá. To dělá kočka, ne? A jak má ten dlouhý krk, tak jenom takhle. Jasně. Plný krkem a dělá.
Až moc. A jak dělá, tyhle, teď jsem si vzpomněl na takový úplně libový zvíře. Úplně takový pěkný zvířátko. Chameleon. Chameleon, jak dělá chameleon? Jak děláš želvu? Chameleon dělal Ty ho viděl, slyšel jsi někdy šukat želvu. chameleon. Jo, to je hustý, viděl jsi to? Chameleon vždycky jazykem na oko, vždycky. Si vždycky líže oko. To je fakt cool. A pak jsou ještě, co je třeba v zoo? Krokodýl. Ne, neukaz. Jak dělá krokodýl. A slon. A slon. Co dělám? Jak dělá ho? Hroch, tyjo, to nevím, jako. Hroch dělá to. Ještě ty. Jasně. Ventura, ty tak jsem no. A jak dělá? Tady to paní bludňata. Jasně. Ach jo. To bylo vajíčko, víš, tlačila. Cože? To bylo slavice, zatlačila vajíčko. Ježiši. Zatlačila vajíčko. Dobrý, prosím tě, jo. To bylo velký vajíčko, to bylo jak od půstrozatý. Koukej. Nejlepší jsou ty holuby, to jsou hrozně. Dejchej, to bude dobrý. Holuby vždycky chodí a... Jasně. Tak dělá... Dělá, no. Vyklepaný život, tyhle všechno vidí mocka. Teď nikdo vidím. Teď to si pak představila toho holuba. Úplně rudej. Jasně. Ty připomíná nějaký zvíře, ty jo. Krocana. Cena. To musí být spát.